rozptyl? Jsme vysoko. Hodně vysoko. Jsme tu. Ale víš, než tamhle na tom stromě nejsi. To ne. Tamhle ten strom vzadu, ten je vyšší. A my jsme vždycky až na špici. Jo. Víš, to prostě nepůjde. Tupi, jestli se mi se kejve ten strom. Moc tím nekejve, to je vidět tam. Ještě jednou. Ty zelený šišky. Jo. Zelený šišky. Člověk, dej mi jak jednu. Jestli tam jsou nic. No. Zdroj obřívej. Touto bolí. Do koulí. Tam bych já nechtěl spadnout. A ty? Ne. To by asi bolelo. Tak já začnu slejzat? Ne, právě jsem přelezl na druhý strom. Krásně vidíme na Jana Kratochvíla. Pohled na okolní zejcinu. Ano, jen krát chvíli zase jsem nahoru na strom. Jen krát chvíli už jsem byla. Jo. Polasná. Už je tady. Já! Jo, Jason! Mně se třese ruka. No, nebo to zlo. Tu kameru se natáčí. Čau lidi. Tady bych ho třeba položil. Ne, jsi